opět o krok dál. Divoká kompletace. 27.12.2014, 15 hodin odpoledne. Teska Supermicro s Avotonem, 8 GB ramky. Tady Eurocase zdroj. Velké napětí před zapnutím. Jak poznáme, že to co dělá? No, že to nevypadá dobře. Co? Že to zatím nevypadá dobře. Po chvilkách, kdy mě osobně zamrazilo, protože zpočátku probliká pouze tady kde si nějaká diodka, už teda bliká trvale nějaká další. Říkám nějaká, vím ještě o tom úplný prd. Ale už se nám hlásí i síťová karta. Modřelna září diody z Eurocase zdroje. A Martin už tady něco bádá na obrazovce. Takže Bůh ochraňuj tuto mikrodesku.